pravda. Žižka vybírá teďka. No tak nějakého mamku nebo... Já už vidím. Já vezmu toho taťku, co si tak jako pomalu hladil. Taťko. Tady. Já nevím, jestli víte, co se tady děje. Kouknou, protože my víme, že když se někomu něco stane, voláme mamku. No, on tak... by to uřízl. Ty jsi úplně jako můj taťka. Ne? On by to taky uřízl určitě. Nad kolenem! Mamky radši. Jo, mamka je lepší. Úplně vlastně, jak se jmenujete, mamko? Otočte se, prosím, když se uklonte, že mám taťka. Samba ke mně zní, jak láska poslední. A možná je to trochu znát. I kdybych stokrát chtěl, stejně bych neuměl. Tak vrocně na kytaru hrát. Hlavě tupe a skáče, zobat jak ptáče, jak dát si mrkev a jogurt s mlíkem, když vedle paní mlaskne rum s větrníkem. Já mizerně spočítal svý šance, co jsem měl proti týhle bance. Teď se klátí mrtvej strachy, kolo mrtvým koněm pod sedlem. Takže ruce vzhůru, kdo je nezvedne, hned ten má smůlu. Co čert nechtěl, bance stojí šerif, čeká na plat a s ním šest zástupců. No a potom začal pravý peklo a celý salon postal a vůdcek od se ke mně vrhl jako jeden muž. Že prej ze všech pianistů jenom tenhle za něco stál. Já stříl, než mi došly kulky a pak vytáhl nůž. Senior šerif, já se... Nevěřím na zázrak, co jen se mnou bude. Je to dost velký tlak od společnosti všude. Bojím se neznáma, skočím do propasti. Bude ze mě dáma. Tam já chodívám spát. Milý ten muž, co říká mi zlato a neumí vážně moc lát. Chodívám k němu se čpánem v Orion, povídá, že má mě rád. Žít se mnou chce už prý od té doby, co může si se mnou jen hrát. Param, param, param. Přece není můj pán. Na jak trám. Varám, varám, varám. On přece není můj pán. Varám, varám, varám. Já nelituji ničeho. Už červená. Tuhle chvíli to mám rád. Vlasy stékají na holá ramena. A vítr začal vát. To, co nejde, tryskeme. Kolika čistů, dej pozor, ať na tebe nemohou. Kruhovým odparem září loudit,
krásné dálky, ty nás ještě volají. Srdce nás u láku nikdy neodolají. Lesu tichou náruč, tu nám nic nenahradí. To je to, co praví tu láku, kdo jinou věc nezradí. To je to, co praví tu láku, kdo jinou věc nezradí. To nemáš za málo, má soustava páček, spojení místů pracuje na prázdno. Tak je ten háček, kde je to místo, i ta láhev nemá dno. Láhev nemá dno. Když letní přezimní střídá, jak každý koně se zapsánem, že se svět mění, už dávno víme, od holky ho nekdá nad ránem. Můžeš mě praštit, utopit, zavít, pozvol na krk svičku dát, abych se nezvedl, je třeba příště použít delší dráv. Hej kámo, dívej, není to lehký, na pravo práce, na levo běz. Ani ty maily, co jsi mi napsal, jsem tu jenom rozum. Věř však ty, synu člověka, šest nedílná součást příběh. Ty jsi já, jako já tebou jsem, společná je nám planeta Zem. Ničeho nelituj život, co máš je tvůjší, já měj rád, co je. Nech srdce se rozvíjí láskou, tak přijmí, cítí. Že jsi napojen, že jsi napojen. Přes všechny pochyby, život je krásný, jsi napojen. A svět je tvá, továrna nasne. Oh, I am titanium. Musíš si říct a ukázat, co asi bereš sebou, než si nastoupíš. Může být hůř a může být líp, co dalšího nám ještě ráno chystá. Může být hůř a může být líp, nejhůř už bylo, tak buď optimista.
za štěstím nemusíš jet 1000 kilometrů. Možná, že stačí jen pár stanic MHD. Neboj se pustit máminýho svetru, jinak někde někam sám už nedojdeš. Chci dělat dobrý věci, který se mi vrátí. Nebudu hledat, co jsem někde nestratil. Když něco řeknu, chci vědět, že to platí. Je dobrý taky vidět, jaký máš svůj cíl. Může být hůř a může být líp, co dalšího nám ještě ráno chystá. Wonderful. They're absolutely wonderful. Where are you from? I'm from Chicago, USA. Just reporting for like journals in USA about bluegrass music in Czech Republic. Můžem, my fakt spěcháme, já... Dobrý, ne, dobrý. Fakt my jedeme na náměstí hrát, potom, když tak potom si to... Mohelnice, perfektní, jako vždycky, Madaleni, nádherně to připravili, ale hlavně, jako počasí, dokonale a doufám, že to vydrží a těším se na další roky a přeji hodně štěstí. My jsme tady hráli už asi 20krát nebo 30krát, nevím. Tady je to úžasný, tady to jsou srdíčkoví lidi, je to paráda. Samozřejmě, když člověk hraje takhle ráno, tak je ještě takový jakoby zmatený, ale dobrý probuzení. Ahoj, tak já jsem tady byl už kdysi jako divák na 9. ročníku, tak člověk se sem rád vrací a jsem rád, že vlastně to víceméně vypadá pořád podobně, jo? Že se to nějak dramaticky nezměnilo a že to nezaniklo, tak to je hlavně tak. Velice rád se vracím. S Ondrou Kozákem máme nové duo, hrajeme spolu pár měsíců, ale že známe se řadu let a letos budeme hrát doplnění o baskytaru Jiří Válek tady z Litovle. Jméno mý dobře zná ten, co mi spousty listí, květů pár, trsy trav. Vždy mne hladí bátím poklidným hlasem svým, svíček svět obňudím dál a dál. Vždy mne hladí bátím poklidným hlasem svým, svíček svět obňudím. Je půl pět nebo čtvrt, co já vím, nemám starosti žádné. Jsem tu já a Jimmy, přítel na jiném zámství. Vítám ho jednou za krátkej čas, vívám myšlenky zvláštní, čím ten lepší zás. Večer měl velký krávy, jak se pak dovídám, přitom za mými zády, tam se já není.
zpívá. Aspoň až budu plakat, tak se vymluvit můžu, že mi do oka střík, když si míchal svůj čaj, žlutej citrón a slzy kyselý a trochu slaný, trochu slaný, trochu hořký, trochu tak jako já. Hraje se nám bezvadně a žije se nám ještě líp. Jo, je to tady super, skvělý. Jo, mně se tady taky hrálo skvěle. Jo, užila jsem si to. Takže prosím pěkně, tohle to jsou Dudy. Dudy? Nemusím tahat vlastně velký kufr, mám jenom tohleto. Jenom to zapojím do elektriky, vytáhnu tuhle tu tyčku, tady to zapojím, tady takový čudl, sem a můžu hrát. A vlastně nemusím ladit nic, protože je to přímo naladěné a můžu hrát v D-dur, v dis-dur, v E-dur, ve fis-dur, prostě v čemkoliv. Můžu u toho zpívat. Učení páni zkušení, já rád bych vám teď podotknul, kdo z vás nemá tušení, kdo za mě rád se stojí malý. Já jsem dneska přijel prezentovat svoji soukromou houslovou školu, která učí alternativní styl hraní na housle, takzvaný fiddling. A v podstatě tady jakoby hledám nový svoje žáky, který se snažím přesvědčit, že naučit se na housle nemusí trvat 10 let, ale že třeba za rok, za dva, za tři se dá už docela obstojně hrát, třeba někde s kapelou nebo v hospodě. Takže se snažím i na vlastním příkladu tady ty lidi přesvědčit. Tak většinou za mnou chodí buď úplní začátečníci, anebo mojí cílovou skupinou jsou lidi, kteří třeba v mládí hráli, pak vychovávali děti nebo se věnovali profesi a pak si teď si chtějí zase zahrát. Jo. Takže moji klienti nezřídka, kdy jsou třeba 50+. Jo, takže, ale je to pro všechny. Jako dneska, když chce někdo přijet s dětma, tak pokud má doprovod, tak může přijet i jakoby, s nějakýma mladšíma ročníkama. Prosím, prosím za tvoje přijetí.
Byla krásná jak den a černá jak noc, oči svítily, lásku dej mi. Není malíře, co by namaloval tu divokost očích lidí. Ty ti říkali stále skromně a je tě, jestli sílu máš, no tak přej mi. Ty ti říkali stále skromně a je tě, jestli sílu máš, no tak přej mi. O, lady, tak pojď si se mnou rád. O, lady, jen dej, ať můžu brát. Nechápu, proč neměla bych ti s úsměvem žít. Mám Eliška louku, vypadá dí, pod vyslovou kopetinu hladí. Vás vody pelenou, tancem svádí, je to sláska. Ráda večer slyším jeho slova, s každou snání zas a znova. Věd krásnou, že jsem tatínková, jestli budeš šeptat a tě rád. Milování, milování, jako jsem. Svítání, svítání, nový den. Vychází, noc už dozíná, na usíná. Pepo, kdo to vymyslel, ten rým? No, mám pocit, že to vymyslela úžasná vedoucí backstage vzadu, La Paloma, která rafinovaně mizí v pozadí za tebou, dělá opičky. Ale myslím si, že z toho, co tady visí, je to nejkrásnější rým, protože nikdo nemá rým. Všichni mají pouze jenom jména nebo názvy, ale to, jak mi říkala, to z ní vytisklo spontánně, v podstatě tak sama od sebe to prostě přišlo, ale jaký byl důvod, netuším. To bys měl udělat tedy briefing jako noho s La Palomou. Pepa jediný má rým. Řekl bych opravdu vážně, že v podstatě se ukazuje už tímto druhým rokem, že Folkfest je velmi důstojným nástupcem dostavníku. Pochopitelně, když se ohlašovalo, že bude se konat, tak byly různé názory. V podstatě někdo tomu fandil, nefandil, někdo očekával, že to bude stejný jako dostavník, někdo chtěl úplně něco jiného, ale musím říct ze svých zkušeností, že je tato akce opravdu povedená, perfektně zorganizovaná, tedy organizace od scény počínaje stravováním, ubytováním a rovněž tedy po stránce programové, protože je to životoschopné každopádně a je fajn, že lidi si zase cestu tady do Molnice našli, nebo prostě ji nepřerušili. Oni loni třeba bylo to trošku omezené díky tedy koronavirusovým opatřením, teď je to tady uvolněnější, lidi je daleko víc, atmosféra stejná jako na dostavnicích, takže ráno se mi chtělo říct, vítejte na dostavnickém ránu, jo? Protože člověk to tolik let tady říkal vždycky ráno, že při programu, takže tady žijeme v podstatě jako by na dostavníku, i když to není dostavník. A poslední můj třeba postřeh, že Pavel Aligátor Nenkovský, jako otec dostavníku, může být se svým nástupcem opravdu spokojený, protože v žádném případě to není profanace,
jeho akcí, které tady dělal, ale je to možná i trošku postup dopředu.